Dneska, boys, vítejte tady v ne tak slunečné Miami dneska. Máme zajímavý video, protože jdeme se podívat na Messiho. A abych to udělal zajímavější, tak já tady mám dneska takový menší meetup, protože na Hero mě pořád píšete, že letíte do Miami a jestli je nějaká možnost se mnou vidět, tak já se snažím každý tak 2-3 týdny. A když tady mám čas, tak si s váma rád oběd, kafe a tak. Takže já jsem koupil jeden extra tiket na dnešní zápas a jednoho tady z těch týpků, co tam budou, vyberu a budou se mnou. Doufám, že tam bude aspoň někdo, třeba to nikdo nebude. Takže to je taky možnost, že jo. Minule, když jsem tady měl ten menší meetup, tak tam bylo tak nějak 15 lidí, takže celkem jako crowded. Vlastně všichni už teď dostali doktagy, život se odvíjí od toho, jak se odvíjíš od toho, když se ti pochce. Ale lidi, co jsou v Americe, tak je nedostali, protože rozesílalo se jenom po Česku a Slovensku, takže já jsem jim aspoň vzal doktagy tady těm frajerům, nějaký pohlednice a prostě počilujem a pak jdem se podívat na Messiho, jak dá hat-trick. Baby. Dárka, ahoj, ahoj. Boys, seznámil jsem se tam se všema, pokecali jsme, ale pak už bylo na čase jednoho z nich vybrat a jít se podívat na Mesiáše. Tohle je jenom test, abyste viděli, jak to funguje. Přiložte váš šťastný prst. Vyhrál bys. Ale je to jenom test. Borci, teď hrajem na ostro. Kdo z vás se půjde podívat na Messiho se mnou? No, takže počkej, máme tady jednoho diskvalifikovanýho, kámo. Ne, máme rádi Ronalda samozřejmě. A miluju taky Ronalda, kámo. Tak jo, přiložte vaše prsty. Napětí by se dalo krájet. Jdeme na to. Kdo to bude, boys? On to vyhrál dvakrát po sobě. Tak to je neuvěřitelné. Gratuluji, kámo. Let's go! Nepřísahám, já jsem sem přijel kvůli tomuhle momentu. Ne. Kvůli tomuhle momentu jsem sem přijel a já věřím na... Já nevím, moje srdce. Kámo, no ty. Na chvíli budem se dvět, ty vole. Si neumíš představit, co to pro mě, co to fakt pro mě znamená, protože tohle je ten moment, kvůli kterému já jsem přijel sem do Ameriky, abych tě viděl. A jediný člověk, který ho na světě chci vidět a poznat, tak je Messi. No, já nemám slov, kámo. Kámo, užijem si to, pojď se. Počkej, já vás tady nechci jako tak zastavovat, ale... Jo, promiň. Jsme tady, kámo. Moje láska. Moje jediná láska života. To je všechno, kámo. To je všechno. No jo, to je ono. Je tam, takže tohle byla moje výhra, jo? Můžu jít domů zpátky? Jo, to je všechno, no. Kámo, doufám, že tam budeš dneska, brácho, ty vole, prosím. Aspoň na tý blbý lavičce. Aspoň na lavici, že? Ale už tam letí, ne? Borci už přiletěl. Baby, look at me. You're good. It's not fair. I'm not going. Baby, seriously? Here. I can have it? Well, what are you gonna wear? I don't know. Hey, Messi! Woo! Messi. Go, Messi. Go, go, Messi. Go, go, go. You want it? No, you look good. No, but you wear it. I'll buy one when we get there. I'll get one for me and the guy who won. Okay. Well, then take my shirt off, man. Baby, seriously? It's mine. Baby, get out. I didn't make you. Let me see. No, I have a sports bra. Baby, I just let me see more. A little bit of Erica in my life. For my editor. A little bit of Erica by my side. A little bit of... Baby, seriously. Let me see how it's scored. Come on. I got a Messi. You got it. I got a Messi.
Takže boys, teď jsme se jenom narychlo převlíkli. Už se nám trošku vyjasnilo, už neprší. A teď zavoláme řidiče a jedeme na Pink Stadion ve Fort Lauderdale. Podívat se na to, jak Messi dá hat-trick. Kámo, je neuvěřitelný, že vyhrál týpek, co vypadá, že si to fakt zaslouží a že to má neuvěřitelnou radost. Těším se, kámo, těším se. Let's go. Tak borci, už jsme tady naložení, ty vole, jako okurky v autě a jedeme směr stadion. Za Messim. Za Messim. Doufáme, že bude hrát. Kámo, jestli už se ti takhle poštěstilo. To není štěstí, to je osud. Já naštěstí a na náhody nevěřím. Vím, že to tak prostě má být, že se věci nedějou jen tak, ale z nějakého důvodu a vím, že tohle se mělo stát a vím, že prostě bude hrát. Ale to máš úplně stejně jak já taky neštěstí nevěřím, ale nevím, proč jsem to ani řekl, protože štěstí přijde připravený. Přesně tak. Pokud budeš sedět doma samozřejmě na zadku a budeš se jenom něco přát a čekat na osud, tak samozřejmě se nic nestane, ale pokud jako budeš věřit, budeš ten mít ten nastavený ten mindset a půjdeš tomu naproti, tak věřím, že ten nahoře, ať je to Bůh, ať je to osud, ať je to vesmír, cokoliv, takže tě k tomu nějak povede. Ať je to Messi. Věřím, aha. Ať je to Messi, ať je to kdokoliv, je důležitý v něco věřit. Takže se těším. Ne, už teď je to fakt super, jsem rád, že jsi vyhrál, ty jsi vypadal, že z toho máš největší radost a... Jak říkám, já fakt nelžu, já jsem říkal svým kámošům, teď jsem jim to dokonce volal, že jedu do Ameriky, že tě potkám, že něco spolu natočíme a že uvidíme si ho. Tohle přesně jsem jim říkal, teď jsem jim to napsal a až to zní neuvěřitelně, nebo jestli si teď vymýšlím, ale je to fakt jako real. Teď sedím tady a je to prostě, jak bych žil někde v simulaci. Neskutečný, kámo. Let's go, kámo. Já neskutečně se těším. Já taky. Are you excited? Mhm. Ome, kámo. This time for Africa. Tak jsme tady, brácho. Tak jsme tady, kamaráde. To je crazy, ty vole. Dream come true. American dream. Kámo. To je schodů, ty vole. No už taky nemůžu. Ale jsme tady. Vodička. Zlatá, brácho. No jo. Kolik? 260 dní? Bez alkoholu? 260 dní, kámo. Ani Messi mě to nebrejkne tady teď. Jdem ho najít. Ty vole, vidím ho. Ne, kde? Teď u rozhodčího. Tam na... Uprostřed. Chodící Mesiáš. To je Mesiáš. Kráva, my vidíme Messiho. To je Mesiáš, kámo. Akoro Messi, akoro Messi, akoro Messi. Borci, tak takhle tady vypadá ten stadion, jo. Tady máš normálně pravá strana, předek, levá strana. A tady my jsme v tom kotli, jo. Vylezli jsme si až úplně sem nahoru, aby jsme tady se mohli bavit jako normální lidi. Stejně tady všechno je strašně blízko, ty vole. Ten stadion je úplně malinký. Takže very nice. Teď už jenom čekáme, než Messi dá gól. Je 19. minuta, je to 0-0, ale kolik dá gólu? Messi dá 2 góly a 1 asistenci a výsledek bude 4-1. My jsme z budoucnosti. Já typuju teda 3-1, ale okay. je to možný, že 4-1 tam padne. Let's get it, boys. Messi! Let's go, Messi! To je loser, ty vole, to bych dala i já, kámo. To bych dala i já, vole. Kámo, tak tohle je to hřiště, po kterém běhá Lionel Messi. Mám se slíknout pak a přeskočit tady tu bariéru a zkusit to. Za milion odběratelů. Za milion odběratelů, tak to udělám. Jo, jo. Okay. Risknu to i za cenu vězení, ale nevadí. Fakt střídá, kámo. Teď se chce mě zase brečet neštěstí molestkem, ty vole. Fakt, už mám slzy. I love you, Messi! Messi! Vylezli, aby jsme se najedli, ty vole, a zrovna dali go, kámo. Klasika. Na sola, ďauwe, ňauwe, ota, ten za kudu. Boys, teď nám začíná druhý poločas, Miami vede 1-0. Tentokrát už bez Messiho, takže ten hukot tady už nebude takovej, ale pořád je to nice.
Konečně, ty vole, tady je trošku vítr, takže už tady nepotíme. Takzvaně very nice. Ach jo, kurva. Tam chyběl tak půl centimetru, ty vole. To je ono, kámo, 4-0, lepší už to fakt být nemohlo. Borci, dejte like, dejte odběr a v příštím videu budeme tam v tom VIP boxu a uvidíme Messiho, jak dá gol. Takže těšte se na to. See ya!